Vždy, když hraju, okolní svět zmizí. Vnímám jen tu rychlost a energii, která vibruje celým mým tělem. Rostoucí adrenalin pohání moji vnitřní dynamiku a tep se zrychluje. Vyhecovat se k vyšším výkonům, povolit mantinely, překonat hranice, překročit svůj stín. Ať už hraju badminton nebo řídím novou Škodu Superb, vždy cítím to jemné chvění, které pohání můj chtíč po rychlosti a dokonalé harmonii. Nová Škoda Superb nyní v Porsche Hradec Králové. Zažijte ikonický design pyšnící se dynamičností a půvabem. Nová Škoda Superb. Porsche Hradec Králové.